Přiletěl jsem rovnou z Hollywoodu, nestačil jsem se ani přes hol, se omlouvám. Jsem nedozutej. Jo. Jsem rád, že jsme tady všechny herci, který jsem obeslal, přijmuli moje pozvání, to mi hrozně potěšilo. Nikdo neodmít, takže všichni věděli, že ten scénář je opravdu kvalitní a to jsem rád, že vás to zaujalo, takže díky. Rád vás představíme mýho novýho asistenta. Tady. Šetříme, takže bude dělat klapku, přenosový ús 1, přenosový ús 2, pomocnou režii, střih a já teď už nevím co všechno, takže... Volku pro všechno prostě. Kdybyste cokoliv potřebovali, obracejte se rovnou na něj. Kdybyste třeba potřebovali napovědět, to samý, obracejte se na něj. Čemu tady budeš ty, že Má to no, má to prostě našlápnutý, je to věm, je to prostě, má to v hlavě, takže nebojte se toho, dáme to. Prostě dáme to. Jo. Takže díky. A jdeme na to. První scéna, pan Šebek, telefon. Šebek, záběr 1, telefon Šebek. Můžeš. Akce! Víš, že to musíte řvát. Málo pochodovali. Sakra. Co uděláme? Sídelníček. Maminko, chceš tam rajskou? Ano. Co štiku mořskou? Ne. Rajskou. Parchanti, co tady děláte kravál? Nemáte jiné zaměstnání? Máš vyluxováno už? Jo. Mazej! Srrrr. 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 Příjem? Slyším? Rozumím? Tady major Šebek. Dozorčí, přepněte mě na linku 205. Připravte mi jídelníček. Jaký jídelníček? Teda jídelníček. Žádný jídelníček. Opravuji, ne jídelníček, připravte mi svodky. Končím. Tati, co bude k obědu? Neřu jako pavián, nevíš to přečíst. Mami, ona bude zase rajská. Co vidíš? Kuře. Tak vidím. Dej si ještě 4, 5, 6, Říkal jsi... 7. Říkal jsem 5, myslel jsem 10. Akce. Pošta Washington. On jsou druhu rodičů asi. Je, ty jsou co? No, dobrý kozačky. Bude dobrý mámě třeba. Ty vole, co to meleš, ty vole? Co udí na své boty? Akce schody dušek poprvé. Klapka. Crr, crr, crr. Crr.
Krásné Vánoce. Peťo, pospěš si. Obsazený. Nedlouho ještě. Volno? Co to tady smrdí? Karma. To To je osud. Šipkovi po třetí. Akce! Maminko, kdo to přišel? Krásné Vánoce. Ahoj, maminko. Hezké Vánoce. Až na Ne, že se zase budete Narodil se Kristus Pán. Tak veselé Vánoce. A kde máš ségru? přijde až zítra. Ne. Má novou známost. Profesora biologie. Maminko, ty na mě jak skoro hoříš. Ačko, myslíš? Krausovi piano, akce poprvé. Narodil se Kristus Pán, veselme se. Z růže kvítek vykvětá, radujme se. To nebylo C-dur, to bylo CIS. No. Já platím hodiny francouzštiny, hodiny klavíru a ona mi hraje tady ten CIS, když to má být C-dur. Prostě to je úplně jednoduchý. Narodil se Kristus Pán, veselé se. Z růže kvítek vykvětal. To mi dělá schválně. A směje se. A tohle to je důsledek té materialistické výchovy. Tak vidíš, Mršle. Toho biologa, toho se můžeš zeptat, jak je to s tím 4metrovým medvědem. Já povídám jenom to, co jsem viděl v televizi. Ku příkladu medvěd Kodiak, když si stoupne na zadní, tak měří 3 metry 70 cm i víc. Hele, Brašle, 3 metry 70, máslo na filtry. Nesmíš věřit všemu, co je v televizi. Kluci, nesázejte se. Víte, jak to dopadlo loni? Tak jdeme dělat Kodiaka. Hele, brácho, Brašle, já mám 1,80 m. Ty máš to. 1,95 m. Ale ty fakt máš 1,60 m. Hajzle. Vlez na mě a vyzkoušíme to výšku, jak je to vlastně, aby jsme viděli. Já jak to ti je. vlezu na záda. Tak, a pak musíš na zadní. Ale Musíš na zadní tlapy. Ne, musíš vejš. Tak já dovejš. Musíš na zadní. Podej mi vidličku. Prdlinko. Prdlinko. Ti zabru. Já tě zabručím. Budeš kokáš slezu. Nečuma zaměř to, ne? Kouzelný slůvko. Já ti dám kouzelný slůvko. Hajzli jeden. Evi, prosím. Čejte na mě. Jenský, nebo vás opářím.
tam vidíš, Jindřichu? A vám bolševikový rok. Maximálně 2. Co to je? To je nádherná věc. To já jsem ti byl na stáži v Kyjevě. To je nádherný město. Chodníky, lampičky, výborný. No a tohle to je dáreček, čím se místní chlapci zocelují. Dám to do ruky. Já nevím, jestli je to dobrý dárek. No neblbý, Evi, to je jen tak. Schválně, ty to ukážeš. Tak, chlapče, chlapni to. No, Proč se tak slepeš? to mě depnout, jo. Se pojď. To mě depnout, to musel depnout, jo. Peťo, vypni to. Pojď, Evi, to je taková sranda. No, Dám si to do ruky. bojím. Dám si to do ruky. Nic to nedělá. No, to je na tom ta sranda. Péťo, zapni to. Pořádně. Pořádně. Ne, Pořiď. to nic nedělá. No, to je taková sranda. Klapka Vánoce Klapka poprvé. poprvé. Hezké Vánoce, mí milí. A co pak to tady máme? Ale bohužku, to se Co dělá já. to tady máme? Pro koho to asi bude? Pro naši holčičku. Rekvizita. Kuše. Kuše. Kdo jí to dal? Kuš, kuš. To přece Ježíšek. A že má Ježíšek furt stejný balící papír. Tak to má, no, ten Ježíšek. A co pak je to asi tady? Od maminky. Však ty víš. Moušku, neotevírej to teď. Ještě nevím co. Maruško. Sakra, ten Ježíšek má stejný papír. Já znám jako doma. Snad ne. Panečka stoličnaja. Už to víš, tak to neotevírej. No a co je to tady? Pro koho to bude? Pro toho kluka? Toho klabrňoucha? Tak to máš od Ježíška, od tatínka. Takže ty nevidím. Díky dát. No a co tady máme? Od tatínka pro maminko. Skleničky. Zatře si, Maruško. To už jsme potřebovali. Máme to tady všechno vymlácený. Pojďme na... Akce. Jsou lehký. Moušku lehký. Co se stane, když taková sklenička spadne na zem, lidunko? No rozfláká se. A to je ono. A tady končí každá legrace totiž. Protože několik chytrých hlav, poslouchejte mě, se dalo dohromady, aby vymysleli takovéhle geniální, lehké, nerozbitné skleněné skleničky. A těch několik hlav
poslouchejte, bylo odkud? Bylo z Polské lidové republiky. Ze socialistického státu. Marie Curie Kozlovská. Drž hubu. No co, Línko, myslíš, že se stane s takovou skleničkou, kterou plákneš teda o zem? Řekla si, že se rozpláká. Tak to zkus. Druhou. A jakou silou? Vší, děvče. Nevím. Vší silou, děvče. Ty moc nečum. Tak, sklenáři nemají co žrat. No, Zázrak. to volal. Zázrak. Bude to stačit. Jsme zase o krok vpředu. Myslíš, že to bude stačit? To. To bylo málo. Tak mám říkat. Myslíš málo, no? Tak tu máš. Komu tím prospěješ? Tohle to všechno! druhé straně. Druhé straně. Druhé straně nebo komu? Počkej. Vidíte ty magický To už je kytičky? konec, už bez Romane. To je zajímavý. Ještě tady. Ty magický kytičky to udělalo. Trezor akce poprvé. Dobrou noc, Peťo. A už spí. Zdi na mě tupě zírá po trezoru. Slyšela jsem, že jeden člověk škytal nepřetržitě 13 let. Zataj dej, bohoušku, a mysli na stádo bílých koní. Na Kodiak. Hele, Bohuši, já vydržel minutu a půl za mladá pod vodou. To je hračka. Ale to bylo pod vodou, ale to nedejcháš kůží. Polnama Kluci. nedejcháš. To je hračka. Pétě taky říkal, že lovci perel vydrží pod vodou i 15 minut. Maličkost. Teď to už je jenom No tak, Dál se nehádám, dál se sázím. tak to zkusíme. No, tak zkus zadržet dech. Do minuty všechno pro tebe, nad minutu pro mě. Beru. Tak zkus, no. Dejchá. Ale dejchá. Já to vidím. Jako trumpetisti přidejchává. Přidejchává. To je blbé, to Já je. to říkám, já to Jak se mu přidýchávat, prosím tě. Znova. tak si dát spinost. Maličkost. No, hele. Kdo stopí, ne? No jasně, jak stopuju, no. Tak, teď.
přidechává. Zase decháš, vole. Vole, ale dechá, to vidím, dechá. Ty vole, Brašle, neblbni prasnetice! Ty vole! Jak se mohl přidechávat? Viděl jsi mě, ty naběhlý žíly? Ale to je prostě, to není jako pod vodou prostě. To prostě nejde. Takhle to není ono. To decháš těma porama prostě. No porama, no. To je jako kdybych jel prostě na kole z kopce. No, nemusíš šlapat prostě. A pod vodou musíš šlapat? Ne. Promiň, stařička. Jdem do vany. Promiň, stařička. Ty vole. To neměřím, vole, dejcha. A já to vidím, dejcha, vole. Zase se nadechuje. Přidechuje, vole, na hladině. Ale jo, já to nedělám. Já to neměřím. To neměřím. Ty vole! Minuta a 1 vteřina, máš mě korunu. Brašle, ty jsi uvažovaný. Minko, co jsi to obalila, když nám kapr plove ve vodě? To jsem koupila na porcovanýho, co pak ty umíš zabít bohoušku kapra. Když tatínek. No bohouši, to bys nedokázal. Postolová scéna pelíšky. Akce. To je čas, není čas. Ty, jsi můj vánoční dáreček, víš? Já si tě teďka rozbalím, ano. Dalšíčka, Počkej se, aby soustřed se. Víš, to je. To do ruky, prosím tě. A vnímej jenom tu energii, jo, prosím tě. Jenom tu energii. Co říkáš? Nějak blbě. Nějak blbě. Pak nejlepší dáreček, já se teďka rozbalím, ano. Vstaň, prosím tě, vstaň. Jdu si nahoru, prosím. Posaď se, prosím. Posaď se. Mami? Mami? Co je, Péťo? Soudru, profesore. Můžu se něco zeptat? Hoří hovno? Co říkal? Hoří hovno? No, třeba velblotí hoří. Možná hoří, Péťo, ale ty nevíš, kolik je hodin? Ne. No hodně. A jestli mě budeš zlobit, tak ti ten mikroskop seberu a dám ti až na konci školního roku. Mazej spát. Koukej spát, Péťo. Sašo, pojď. Já tu dělám vlastně konkurs na tatínka. Já tu dělám vlastně otce neúplná rodině, 6letému chlapci. Sašo, pojď. Evi,
Já jsem přišel s nabídkou kvalitního sexu. Poloha, mléka a vody. Štípání bambusu. Roky tréninku byly k ničemu. Evi, Tak pojď, Sašo. jsi si jistá, že to chceš? Chci hlavně rychle a tiše, pojď. Dělej, ať to máme za sebou. Sašo. Pojď. Hlavně tiše. Hlavně tiše, Sašo, jo? Zjistí na mě tupě zíra. Něco schází, vlastně totiž podělil. Bohuši, šukání je bojujete. Na pers. Nepijte. Jo, Matko, něco nece. povím. To ještě nevíte. Víte, jak se zvoják zahřeje ve výkopu? Bohuši. O čem to zase budeš mluvit? Tak já vám to ukážu. Pro Krista pána Bohoušku, ne. Maruško, neces. Já vám to ukážu. Brašule? No hej. Stařička. Mladička. To je jakáž brunda. A major. A bohuši. Ale to do ruky, zkusím do ruky. Maršál Malinovský. Brašule. Nebo. Budeš udělat nás pekář. Co to tady je za hnusnou máničku? Chceš do generálního bratra? Jsem ti chtěl tu násněku přenechat. Mapka, ne. A slivovice. Poprvé. Nejdřív si dáme, pane profesore, něco o srdečníku. No, pro chlapy. To je pravá slivovice od doktora, profesora, inženýra Vodkovičkovýho z Vojtic. Ta se pije, víte, jak se to pije? Vilmo, ty si taky dej trošku, to ti pomůže. Paní Vilma by neměla. Já bych si dala za malinku. To není erkoňak, svečno. To se pije. Pozvednout loket. Nasát. Já! A proč byste se nikdy neoženil? To víte, kouzla, kočovný život. Čáry, kouzla, magie. Mám dietu. To víte, celá léta jezdím po štacích a předvádím svá čísla. Proto jsem se přihlásil na ten inzerát. Asi bych měl něco předvést.
Pavlíku, foukni. Asi chceš říct, že je to starý, ale... Divil by se, jak stále učinil. Klapka, noky, poprvé. Akce. U nás, pane profesore, máme vždycky na boží hod svíčkovou na smetaně s kretlíky. Bramborový. Však vy víte, jste si několikrát přidával. Ano, vynikající. Tak, dobrou chuť. Co tam dneska nějaký beclo? Bývá bába lepší. Je to vynikající. Opravdu, je to moc dobré. Jsou ty noky trochu mazlané. Noky přeci musí být trochu mazlavé na povrchu. Slyšel jsem noky? Noky? Maminčiny senzační noky? Myslela si tím snad maminčiny vynikající vídeňské bramborové knedličky? Myslela jsem tím vynikající maminčiny vídeňské noky. Na vrchu mazlavé, uvnitř chytré a vláčné. Nezní to logicky? Vysvětlím vám rozdíl mezi knedlíky a noky. Knedlík se vaří v podobě podlouhlých válečků, poté se nakrájí a může být na povrchu tak trošku oslizlý. Zatímco noky se vaří v podobě malých kuliček odděleně každý zvlášť a pak jsou oslizlé po celém svém povrchu. Vilmo, jak si vařila ty bramborové knedlíky? U brousku, páře. Noky se dají Teď mluv! Noky se dají připravovat též páře. Víš, mami? Tak vařila jsem knedlíka, je z toho nok. Tohle to je chování dcery k otci! Takhle jsem tě vychoval! Uklidněte se to. Jestli se neumíš chovat tento den před návštěvou k otci, tak mi táhni z očí! Mohu dožvíkat poslední nok? Sežer si ten knedlík někde jinde! A tohle je důsledek té výchovy materialistický. A za to můžeš ty, protože to je tvoje výchova. Já jsem chtěl vždycky syna, ale ty jsi mi dala dceru. A protože vy jste jako hlubko zmijí, co hlubko zmijí. No bych tady musel být furt na všechno bičem hlídat. Je mi dost těch vašich noků. Já asi bych vám měla říct, že Pétě hrozně zlobí. To já mám děti rád, proto jsem přišel na váš inzerát. To jídlo je výborný. To jsem sama Úplně vařila. jiný než u nás na stanici. To víte, to je samá kantýna. To se vůbec nedá srovnávat. Chceš vidět pistole? Ne. Kluci vždycky chtějí vidět pistole. Můžu se vás nesletat? Ne, Péťo, nemůžu. Co bys rád věděl? Nehozí. Nehozí, Péťo.
jsem slyšel, že jste prej odkryl chlapa. Je to pravda? No. To bylo tak? No. V podstatě není o čem vyprávět. Dostali jsme rozkaz, ale to se nemusí smát. Rozkaz je rozkaz. A ve službě musíš poslouchat rozkazy. Dostali jsme rozkaz zlikvidovat diverzanta na motorce. S koženou brašnou. No, bylo tak asi 2:30. Byli jsme v úkrytu, schovaní, a najednou motocykl. A na něm chlápek v černém kabátu a přes rameno koženou brašnu. A rozkaz zněl jasně, nesmí projet za žádnou cenu. No, tak jsme to našli. No a v zápětí zase motocykl. A na něm opět muž v černém kabátu s koženou brašnou. No rozkaz ten byl jasný. Nesmí projet za žádnou cenu. No. Nebyl čas přemýšlet, který je správný. Takže to dostal. Takže to dostal. Věda? Věda? No Vilmo, ta kravata, to si snad ani nezastavíš. Ale stejně, nejkrásnější dárek je ten, který vytvořil tvůrce sám pro toho druhého. Podívejme se, co nám praví odborná literatura. Cituji. Pravý vídeňský nok můžeme připravovat buď na páře nebo ve vodě, každopádně se každý kousek vaří oddělený zvlášť. Po vyjmutí z vody jsou takové noci po všech stranách naprosto oslizlé, anebo je také můžeme vařit se solí. Udav se tím nokem! Já ti dal život! To je z toho, s kým se taháš! S tím anarchistickým bolševickým nokem! Já ti dal život! Tatínek Co, zkazuje, aby holčičko? aspoň mohl být na boží odklid. Neboží, od kdy světíš boží hod, ty koněme? A proč posíláš spojku? Ty vole si myslíš, že jsi na generálním štábu, nebo co? Až to s tebou se sekne, tak já už pro tebe nepůjdu, ty hajzle jeden! Já se tě o to neprosím, tohle je moje chalupa! Já tady byl dřív, já to dostal za hrdinství a ne za kecání na uzerplace! Vrátím si pro boty tam někde. Dobrý vykal. A? Tak Máneš na to dělá něco pro své zdraví. No tak předložte své kuřácké legitimace, děti. Koukám, Jaro. Hormony s náma pracují, co? Ale jak počítám, někdo nám tu přibývá. Co, Čepku? 1, 2, 3. Cože? Do prdele. Takže květinová alternace v rodině důstojníka lidové armády. Teď jsi rodina, co? No, jsem zvědavý, co tomu řekne soudruh tatínek. Maminko, kde máme ten náš svatební dar? Cíni? Která to je ta krabice z těch mnoha? Ne? Sami, to je to ona opravdu? Sami si to mají rozpovědět? Já myslím, že ne. Co to je? Pružné, elastické z umělé hmoty. A víte, kdo je vyrobil? Několik chytrých hlav z NDR.
Co vy na to? To by mě zajímalo, co soudruzi z MDR pozapomněli. To já jsem ti říkala, že to nechávali až na polárku. Jdou. Komu tím prospějete? Ale prosím tě, Bohuši. Soudruzi z MDR za války asi stříleli do vzduchu. Té druhé straně? Nebo nepříteli? By mě zajímalo, samý USA, když vám tady položím dvě úplně, ale naprosto úplně stejné krabičky, a na jedné bude napsáno USA, kterou si vyberete. USA? No to jste USA. O, vy jste se hledali, vy jste ti praví. To je ono, tyhle ty kamaráčovty. Vážení, dovolte, abych využil této slavnostní chvíle a předvedl vám svou roční práci. Nebo to s ním nevydržím. Zapal to. Péťo, zapal to. My jsme bratrem, Jak víte, můj bratr, který žije v Londýně, a já si s ním dopisuji, my jsme s bratrem vymysleli projekt, protože léta minulá, kdy tady vládla lůza a hrdinové, kteří padli kteří bojovali v British Air Force, Royal Air Force, tak tady nemají ani pomníček a jiný státovrazy a vrazy národů tady měli obrovské sochy, monumentální. A ještě k tomu, to byla fronta na maso. Tak jsme s bratrem vymysleli, že je potřeba těm našim letcům, těm našim hrdinům, kterých se našemu národu nedostává. A proto jsme si dovolili udělat tento projekt, který jsem dělal celý rok. Toto je Fajto, to je můj bratr Otakar Forman. A to ještě nevíme. To jsme ještě s bratrem nerozhodli. Takový práce to dalo, přitom taková kravina blbost, že jo? Proletáři všech zemí, vyližte mi prdel! Domov můj, kde domov můj, voda učí, polučí. Jindřiško, jsi vzdělaná, ty máš ty jazyky. Jak se řekne rusky hajzlové? Uraky. Duraky! Tu kytáru jsem koupil kvůli tobě a dal jsem za ní celý tátův plát. Ta dávno ještě byla ve výrobě a já už věděl,
co ti budu hrát. To ještě rostla v javorovém lese a jenom vítr na to dřevo hrál. A já už trnul, jestli někdy snese žár, který ve mně denně narůstá. S tou kytárou teď stojím před tvým domem. Měj soucit aspoň k tomu javoru. Jen kvůli tobě přestal býti stromem, tak už nás oba pozvi nahoru. Příjem? Slyším? Rozumím? Stop. Musíš se otáčet obráceně na tu kameru. To se dotočím, ne? Obráceně. No to bylo tak. To ono se jen tak povídá. No v podstatě... Stop! Ne, tak ho vychytá. Ještě budu spát všichni tak. Filipe, jes a dáš teda plnou pusu v Yes. tak to vyplivne. No, jde. Koukej do talíře, ne? To teď jo. Akce. Kas. Tohle to je důsledek té materialistické výchovy! Jak to dál? Stop! Znova, tam musí jít to ty souvy. Ale to mělo všechno čas? Jo. Kluci Nanda na ruce. Jindříško, ty se učíš ty jazyky. Jak se řekne parusky kretel? Proletáři všech zemí, vylište mi prdel! A ještě jednou, kurva, vole! Prdel! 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 Bolí! Nejseš mrazíč.